Tomáši, fandíš mu? Pojď, Mary. Ukaž, proč jsme tě dělali. Tome, zarepuj něco. Ne. Bravo! Bravo! Bravo, brach. Tak kučo, pojď! Pojď, kuťmajster. 2 litry! Hele. Ty vole, to je škoda, ale Tome. Dobrý, to je 0. To byla škoda. Kousek. Tomáš, to byl kousek. Fred se pálil, jsem neviděl, ty vole. Zatím nám to nejde. Co? Tomáši, fandíš mu? Pojď, Mary. Ukaž, proč jsme tě dělali. Chyba gol, hezký. Aspoň první bod. Kučo! Vítr. Dobrý. 30 stupňů. Ty krále. Aspoň golík. Ein Millimeter. Pojď, Hroš, pojď, Hroš. To bylo daleko, ale. Hmm. To bylo hodně špatný. To bylo hodně špatný. Pojďme si to říct, že tohle bylo špatný. A ten kučas, jo. Ty krásno. No. Odkud žaleš? To už je moje parketa tady. Že jo, to už je. Kolem zdi, po zemi. Tak pojď, Mary. To je škoda tohle. Ale zatím si dal 2 góly. Ty vole! A dobrý. Jo! Hej! Tře v bránu po zemi, jdou prostřed, jak já, ty vole. Ty jsi doma nedal bránu ještě? Dá, dáme první. Ty jsi netrefil ještě bránu. Vy jste útočíci, kámo, ty vole. Co je, my dáváme góly? Tome. Zarepuj něco. Ne. Máš nějaký nový rap, Tome? Jo, už chystám zase další nějak. Tome, chystáš něco? Jo, jo. Vyjde nějaký nový song? O Slavii nebo o Spartě? Ne, nikam o nikomu. Jo! Tyva, já dám tyč zas. Ani netrefím. Bravo! Bravo, brácho. Ty s tím beďarem na čele, to zvlášť. Byla pěkná rováda. Mochlup, ale... Na protečování. Tak nic, no. To jsme vás nesklamali.